Je začátek září, prázdniny skončily a já jsem tady přesně po roce a dotáčím materiál k našemu plánovanému filmu z letní mise na Lipno, který už pravidelně absolvuju se svým klukem Zirkou a většinou se sebou bude ještě kamaráda. Takže jsme tady proto, aby jsme dotočili materiál a povídání o tom, co se dělo, protože za běhu jsme to nestíhali a bylo tolik aktivit, že to musím dělat stejně jako minulý rok. Začátkem léta, než jsme vyrazili s Jiříkem a jeho kamarádem Náťou tradičně na naše oblíbené místo na prázdninovou výpravu, tak já jsem ještě s mým kamarádem Karlem Majerem absolvoval takovou kratší výpravu na jiné místě na Lipně. Těch pár dní, co jsme s Karlem strávili na břehu Lipenské přehrady, nám přineslo i pár krásných úlovků a zároveň jsem si vyzkoušel poprvé na Lipně nástrahy, které letos prvně chytám. Nástrahy od Free Fish, od Ondry Kopačky. Musíte ty nástraze primárně věřit, jak to bývá všude, ale ryby se tady dají prakticky nachytat velice snadno, pokud člověk dostatečně krmí, věnuje se tomu trošku a zároveň samozřejmě hledá zajímavý místa na dně, tak těch úlovků dosáhne. Ahoj. Jaká je voda? Teplá. Ahoj. Tak papa. Mám tě rád. Přijedeš za mnou na ryby? Jo. Babi? Stef. Na ananás. No jasně, ananás. Tam leží maminka a Jiřík, vy? Tak papa. Ahoj. Ahoj. Mám tě rád, Jiříku. Thank you.
u moje kolena. A já mám jak uličník do těch kamenů. Tak přesně po roce vyrážíme směr Lipno. Je to takový smutný, protože po 13 letech sebou nemůžu vzít MDka. Sice oslavil minulý pátek 13. narozeniny, ale letos bych riskoval jeho zdraví a život, takže ho vzít nemůžu a nechávám ho tady. No a žluťáček je připravený na cestu. Zvládni to tady. Najdeš se mnou na podzim, až bude chladněji. Dáme si spolu víkendovku. Pojď, vezem se autem ještě. A pán, miluju tě. Dáme si pusu na rozloučenou. Přijedeš za mnou na Lipno? Jo. Tak pusu. Mám tě rád. Ahoj. Čau. Čau. Natáčím si pro vzpomínky odjezd. Tohle ještě potřebuješ, viď? Tak to podrž chvilku. Tak jo. Jsme na Lipně a čeká nás krásných 5 dní a 5 nocí. Takže to budeme muset rozbalit, postavit stany, protože vypadá to, že ještě přijdou nějaký deště, už to nebude tak extrémní, jako to bylo včera, jak avizovali kolegové na druhé straně. Ale snad zvládneme aspoň za tu hodinu postavit stany, základ, uklidit věci, aby to bylo v suchu a půjdeme na to. Jo. Tak výpravě zdár, dobrodružství. Prázdninový letní Lipno dokáže být velice nepříjemný, když se přiženou bouřky, silný vítr a déšť. Ale zároveň dokáže být hrozně výjimečný v tom, že když se vydaří počasí a fouká tím správným směrem, tak nejenom, že berou ryby, ale ta atmosféra, která se tady vytvoří, je neuvěřitelná. Kolikrát jsou tady půlmetrový i větší vlny. A samozřejmě to je zábava pro kluky a to koupání v těchto podmínkách přináší velikou radost pro děti a i pro mě, když to pozoruju. Hoši, oběd. Vylejzáme z bivaku.
jsme 2 metry pod hladinou. Plávek, vezolověnka 1,5 metru, montáž. Takováhle krásná ryba se povedla těsně v podvečer před západem slunce. Nástraha, losos od Ondry Kopačky, 1,24 mm kulička, daleko od háčku, na tuhým návazci. Super. Co se nástrah a krmení týče, tak tady nepoužívám nic krom boilízu, partikly. V podstatě na téhle velké vodě nepoužívám, hlavně z toho důvodu, abych se vyvaroval stažení menších ryb. Co se týká nástrah samotných, tak letos jsem se konečně rozhodl chytat z ryze jeho českého výrobce nástrah a dal jsem důvěru Ondrovi Kopačkovi a firmě Freefish. Od začátku roku jsem ty nástrahy zkoušel na řece, na rybníku, na pískovně, na všech typech vod. V prázdninách jsem se hodně těšil na to, až ty kuličky vezmu právě na Lipno, což je moje nejoblíbenější velká voda. A až si vyzkouším, jak mi šlapou tady. Vzhledem k tomu, že tady na Lipně je povolená 24 od 16. června do konce srpna, do konce prázdnin, je potřeba, nebo pro mě je hodně důležitý, aby ta nástraha byla dostatečně tvrdá a vydržela pod tím háčkem minimálně, řekněme, 48 hodin. Co se týká druhu, tak směs, která je na to úplně perfektní, je losos. Ten losos se dá úžasně vysušit úplně do tvrdá a bez problému vám tam vydrží 48 i víc hodin. A můžete se na tu kuličku plně spolehnout. No a další z toho boilízu, co jsme tady používali, což mě velice překvapilo, tak byla levnější varianta tuňák kaviár, se kterým současně i krmím, co se týká většího množství krmení kolem tyčovky, anebo to promíchám třeba v poměru 1:4. Dávám 3 části tuňáka kaviára a 1 část třeba toho lososa. Je to krmný boilík, který chytá ryby a nemusíte s ním jenom krmit. My jsme ho umisťovali pod háček na druhý prut, kde jsme ho dávali v kombinaci s popkou smraďocha. A musím říct, že to šlapalo taky skvěle. Takže za mě tyhle dvě varianty naprosto skvělý a plně dostačující, konkrétně tady na Lipno. Tady ten poklad, který už jsem viděl minulý rok chytit tuhle rybu, evidentně už moc neroste, možná trošičku přibrala, ale vypadá to, že se zastavila a naprosto nádherná a co nemá do velikosti, to má do krásy. Na téhle vodě je to úplný poklad pro mě. Ohromnou radost mi udělá. Takže pojď zpátky, chlape.
se klepeš, viď? Jo. Já ještě zjím z té vody. Jen pojď. Má sílu? Jo. Co myslíš? Tak si ho ještě pomalinku povoď tady a já ho podeberu, jo? Potom. Mm-hmm. Tak. Jiro! Jo! No a co se týká pracovního nářadí prutů samotných a navijáků, tak máme základní řadu EOS Pro 10-stopou ve 3 librách. Ty prutky jsou sice v základní řadě, ale plně postačí tomu, co tady od nich očekáváme. Jsou dostatečně pevný i v těch 3 librách, ale zároveň skvěle pracují na tu zdolávačku z lodi. Takže za mě úplně super prutky pro nenáročný uživatele, ale i překvapí si myslím mnohý rybáře, kteří jsou zvyklí na podstatně dražší pruty. Nebo používám velice rád, nostalgicky se vracím ke starým Horizonům, tak to mám ve 12 stopách 2,75, ještě ty původní. A to jsou taky úžasný zdolávací pruty, na který jsem určitě nezanevřel a čas od času je opráším a konkrétně teďka na té letní výpravě jsem je měl jako hlavní pruty a báječně jsem si s nima užil všechny zdolávačky. Pruty skvěle pracují, jsou perfektně zpracovaný a mají i velké rezervy, co se týká síly. Co se týká navijáků, tak používáme s Juniorem EOSy 12 000. Navijáky podle mě úplně skvělý. Je to taková, řekněme, střední větší velikost, ale jsou k ním možný dokoupit i hlubší cívky. A na ty hlubší cívky se bez problému dá navinout 600 metrů naší 0,16 pletenky. A musím říct, že ty navijáky mám třetí sezónu a jsem docela překvapený z nich. Není tam žádná větší vůle od toho začátku. Používám je nejenom na vyvážku, ale i s těma mělčíma cívkama používám je na odhoz. Brzdy pracují spolehlivě, ten naviják prostě se mi osvědčil a já momentálně ještě nemám důvod to měnit za nový typy, i když upřímně teď ty nový naše 14 000, které jsme začali dělat, tak ty mě hodně překvapily, hlavně protože tam je při těch variantách hlubších cívek obrovská kapacita navinutí pletenek nebo vlasců. Jsou to opravdu velkokapacitní navijáky, takže to je taková možná vize do budoucna si udělat radost a trošku to upgradeovat. Ne. Pojď
krásný dělo. Dominička, pusu a dáš mi pusu, pusu mi dáš. Ahoj. Krásný, vi? Jo, to je život. Takhle bych se chtěl taky mít. Tak vodníku. Od Karlovy berou ty velký. Děkuju. O, to je teplá čistá voda. A tady jsou rybičky plavou za ten. Malinký. Jo, to mi udělal kapřík, to je dobré. Jsi krátně, koukni. Šikulka. Je hodná, vi? Musíš ji otočit, aby plavala. Takhle tam. Jo. Mamince. Hele, já tady to skáče, hele. A vajíčka. Vidíš se tam? V zrcátku? To je zrcátko. Sluší ti to? Nějaká princezna na člunu. Je to asi vodní víla. Dáme, vyrovnáme monta. Tak, a teď to můžeš krmit okolo. A to srovnám. Víc k té bojce, protože nás to malinko natáhlo do strany. Jo, to je ono! Když se to nebylo tím, co?
To se naučí. Čelem ale... to je ještě větší bomba. No. Ještě. Už to trefit, trošku dají výstup. Tak jo. A vyskočit si do toho. Yes, Jirko, ty jsi podebral krásnýho borce. Ten je pěkný, taky ten je slušnej, toho si vyfotíme památku. Dobře. Před západem slunce jsme s Jiříkem na vodě a poved se nám nádherný kapřík, tyjo, na vzpomínky. Máme o zážitek zase navíc. Tak máme poslední večer naší pětidenní výpravy na Lipno a teďka se nám před západem slunce těsně podařil s Jiříkem krásný osmdesátník. Zase není to žádná těžká ryba, úplně klasický místní dlouhán, ale máme z něho obrovskou radost a dvojnásobnou radost, protože jsme spolu vyrazili na vodu. Zrovna jsme chtěli zavést Jiříkův prut jediný, na který chytá kapry. A v ten moment, kdy jsme byli připraveni, se nám to odlepilo a vyjel nám losos, samozřejmě zase z dálky na ten můj prut. Tak jsme spolu skočili do člunu a společně jsme ho zdolali, Jirka mi ho podebral, takže to je on. Krásný, čistý kapr. Tenhle teda upřímně příliš nebojoval, nebyl to být žádný extrémní bojovník. Ale o to vůbec nejde, udělal nám radost i tak velikánskou. Takže díky kapřisko, to je společný úlovek. A opět legendární Ondrův losos, 24 mm. No a co se týká technických věcí okolo koncové sestavy, tak používám základní kvalitní materiály, které jsou efektivní a na ně spoléh. Základ tvoří Camo Submerge bezolověný vodič nad záviskou ve 40 librách. Úžasná šňůrka, se kterou se skvěle pracuje, je perfektně podajná. Kryb je šetrná, protože opravdu je to silný průměr a je to hrozně jemný materiál a bezvadně kopíruje dno, je i dostatečně těžká, takže skvěle pracuje. Většinou nad tu bezolovinku používám i subfloat ve velikosti medium nebo large podle podmínek, kde lovím. Když jsem na části téhle přehrady, kde to dno je čistý, tak samozřejmě ten subfloat ani nepoužiju, nebo ho tam nedávám, ale momentálně lovím v místech, kde jezdím přes bývalý pařeziště a ten subfloat má svůj smysl v tuhle chvíli. Co se týká návazce jako takového, tak používám Camotex softku už několik let, buď 20 nebo 25 liber, používám tuhle tu šňůrku s velkou oblibou a vůbec ji neslíkám. Ten soft, jemný potah je dostatečně pevný, neodírá se tak snadno a hlavně je podajný. Takže když udělám celotuhý návazec tady z té šňůrky, tak skvěle pracuje a stáčí se háček. I pro jistotu antitangle v tom XL-ku používám tady delší návazce kolem 35 cm a 40. Takže ten antitangle v tom XL-ku tam umístím taky, aby se mi to při spouštění do těch větších hloubek nezamotalo. No a co se týká háčku, tak jednoznačně za mě řada Carb Hooks, to jsou takový ty staronový ocelový háčky, kterým se Fox vrátil, tak s nimi mám bezvadné zkušenosti. Používám základní tvar Curve Short, buď ve velikosti 4, anebo ve velikosti 2, podle velikosti nástrah, většinou na 24, jednu používám 4, nebo na panáčka 24, 14, 16 používám 4 a když používám dvojku velikost, tak samozřejmě jdou pod to dvě 24 kule a skvěle to funguje, ty háčky drží, netupí se, jsou bezvadný. No a tady na té hladové vodě i 60 schopných šluknout třeba dvě 24 kuličky,
Takže se to dá vyřešit tím způsobem, že se ta nástraha umístí samozřejmě malinko dál od toho háčku. Já používám většinou okových základní 3-4 cm pod tím háčkem. Pro někoho to může být třeba hodně jako základ, ale tady na té vodě to vůbec tak není. Tady naopak, čím vlastně delší je ten prostor mezi háčkem a nástrahou, tak tím se vyvarujete záběrů nebo toho, že vám to našluknou velice snadno ty menší ryby. Takže z toho důvodu, kolikrát musíte natahovat tu nástrahu od háčku, a na to jsou skvělý tady ty prodlužovací zarážky, které jsou ve třech velikostech nebo ve třech délkách. Nejmenší jsou nějaký 4 mm, ta větší je nějakých 0,8 mm a ta největší je asi centiák a půl, kdy můžete tu nástrahu natáhnout od toho háčku dál a tím samozřejmě částečně selektovat i tu větší rybu. Kdyby náhodou zabral. Takže záběr jako prase, říkáš, jo? Ojro, tak ten je mnohem větší, než se chytil převčírem. Hej! Paráda! Ježíku, tak ten je nádherný. Podnaž mi ten ocas, ať to vidíme celý tu rybu. Kámo. Tak to je bomba. Máme konec výpravy a mě se na rozloučenou povedl nádherný kapr. Tak gratuluju, lovče. Děkuju. Máme tady poslední nádherný ráno naší pětidenní výpravy. Jiříka vytáhnul nádherný kapr kolem 70. Jak jsme za ním vyjeli spolu na vodu, jak si ho nádherně zdolal. No a teď tady máme i poslední krmení Jiříkovo kámošů dlouholetých. Pro mě jsou tyhle chvíle s juniorem, kdy s ním můžu trávit jako táta sám ten volný čas k nezaplacení. Je to ta nejlepší možnost, jak si popovídat, mít na sebe prostor, mít společné zážitky. A co se týká tohodle roku, tak výprava, i když byla bez Endíka, který musel zůstat doma, tak to byla jednoznačně nejkrásnější výprava pro mě, protože jsme si s klukem stačili mimo to, že jsme měli spousta zážitků z rybolovu, tak jsme si s klukem stačili říct spousta zajímavých věcí, promluvit si nejenom jako táta a syn, ale jako kamarádi. A řekl bych, že jsme se hodně zblížili a že máme nádherný vztah, čehož si samozřejmě vážím úplně nejvíc. Tak jo, tak čau Lipno. No a pokud jste se dodívali až sem do téhle fáze na konec filmu, tak vám za to děkujem a příští rok se zase v létě budeme snažit natočit nějaký materiál naší letní mise na Lipno. Mějte se krásně, ať vám to jezdí a Petru zdar. Tak jdem. Tak jo.